závody v rámci výstavy. To ne! Zóna! Mami? No, tak už jsme jednou běhali, to bylo nějaká jenom, to bylo na roční seděla velký parkour a takhle poběžíme. A páneček si poslal pejska, bohužel do druhé díry tunelu. Takže se nezlobíme na pejska a makáme. Zaběhneme si to pro radost. Nic se neděje. Když peníze může vyhrát i začátečník, není to výjimkou. Si věří, že ono je to těžké. Jo, a to je guma, třeba mají lávka, že tady na počkej, když měla kubu, tak se něco. A běžíme do cíle, super.